Byl to záchranářský duel, který před posledními dvěma koly hodně napověděl. Domácí ztráceli na Příbram 3 body. Votroci se jasně hnali útočním fotbalem za bodovým ziskem, zatímco hosté z Příbramy velice defenzivním fotbalem bránili svou branku. Na konci utkání si za remízu oba týmy připsali po 1 bodu, což pro domácí fotbalisty nebylo nikterak uspokojivé. V posledních minutách se totiž dostali do velkého tlaku a vybojovali si několik vážných šancí. Příbramský gólman Hruška však předvedl skvělé zákroky a sebral tak domácím další kousek naději na udržení v první lize. Šance však stále existuje a rozhodovat se tak bude opravdu až v posledních zápasech. Tak my jsme do toho utkání šli, že máme šanci získat 3 body, dotáhnout se na Příbram a udělat velký krok tomu, aby jsme se zachránili. Myslím si, že do toho zápasu jsme vstoupili dobře, myslím si i celý zápas, že jsme odjezdili na 100%. Bohužel ty šance, co jsme měli, tak jsme neproměnili a bod si myslím, že je málo, ale ještě se hraje o 6 bodů, tak se budeme snažit poslední kola.